Nyní bych si dovolil navrhnout, protože ten návrh strany zelených je poměrně obsažný, ale je strukturován. Takže jednotlivé Jiří, prosím, čtěme už ty návrhy. Dostali ten návrh v písemné podobě, máte ho všichni, takže jedeme. Za prvé, vyhodnocení vlivů na udržitelný rozvoj a koncept nového územního plánu hlavního města. Požadujeme dopracování konceptu a vyhodnocení vlivů na udržitelný rozvoj tak, aby bylo v souladu se schváleným zadáním nového územního plánu a územní analytickými podklady provedeno hodnocení vlivu hluku na zdraví obyvatel dle zákona 258/2000 sbírky a nařízení vlády číslo 148/2006 sbírky v deskriptoru, pro který jsou stanoveny hygienické limity a provedeno v souladu se zákonem 100/2001 sbírky paragraf 2 rozsah posuzování dvojtečka, posuzují se vlivy na veřejné zdraví a vlivy na životní prostředí, zahrnující vlivy na živočichy a rostliny a tak dále. Prosím, hlasujte. Předkladatel k té věci nezaujímá stanovisko, má za to, že to je obecná povinnost, která vyplývá, a proto k té věci nezaujímá stanovisko. Hlasujeme. S povinností. Hlasujeme. Pro 8, proti 3, zdrželo se 21, návrh nebyl přijat. Další návrh. Požadujeme do konceptu a vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj doplnit zdůvodnění veřejně prospěšných staveb a v textech i ve výkresech informaci o tom, jaké území bude veřejně prospěšnými stavbami, zejména jejich řádným užíváním dotčeno, například čísla parcel. Předkladatel se ztotožňuje. Takže se nemusí hlasovat. Musí se to jenom pánové. Musí se tak... to prosím pěkně doplnit. Musí se to doplnit do toho usnesení. Jo? Někdo prosím veďte, když tak evidenci, co se všechno doplňuje, ale už to nebudeme znovu číst. Pan kolega Malotín jako tajemník výboru například. C. Pro území Strahova bývalých Strahových zahrad na Veleslavině a okolí Vítězném náměstí, bývalý areál metrostavu a mrazíren v katastrálním území Sedlec a sklady Ruzině a prostor mezi ulicí Chodkova a Svatovická, třída Milady Horákové a Davidská, požadujeme řešení prostřednictvím regulačních plánů jako součást závazné části územního plánu. Nezaujímáme v té věci stanovisko jako předkladatel, jsou projekty, u kterých už ta regulace je připravená, jsou ty, které považujeme za zbytečné. Myslím, že to je fakt individuální. Nelze to dělat takto v sumě. Každý ten projekt, každá to území v jiném stavu. Tedy nezaujímá předkladatel stanovisko. Hlasujeme. Hlasujeme. Pro 10, proti 1, zdrželo se 23, návrh nebyl přijat. Prosím dál. Nová dráha letiště Praha. Požadujeme, aby zvýšení kapacity letiště Ruzině bylo podmíněno stanovením limitů a kapacity provozu letiště a respektováním hygienických limitů pro hluk ve venkovním prostředí v obydlených územích zasažených provozem letiště. Po konzultaci se zpracovatelem máme za to, že ta formulace, která je uvedena, je preciznější, včetně požadavku na podmínku, že tam musí být kolejové propojení pro další rozvoj, proto se nestotožňujeme s tím požadavkem. Máme za to, že je v tom návrhu rady zpracován precizněji. Takže budeme hlasovat. Budeme hlasovat. Pardon, pro 8, proti 11, zdrželo se 16, návrh nebyl přijat. Další.
Požadujeme v kapitole 9.1 veřejně prospěšné stavby a opatření, pro které lze vyvlastnit, vypuštění řádku v tabulce veřejně prospěšné stavby dopravní infrastruktury pro vyvlastnění číslo 1 označení skupiny DL plochy a zařízení letiště, městská část Praha 6, Přední Kopanina, katastrální území Přední Kopanina Ruzině, popis veřejně prospěšné stavby, nová paralelní VPD 06R/24L a úprava dráhového systému letiště Ruzině. Nezaujímáme stanovisko. Prosím, hlasujme. Pro 6, proti 2, zdrželo se 28, návrh nebyl přijat. Dále, prosím. Pražský okruh. Za A. V kapitole 03, týkající se vymezení pojmu závazné části konceptu, považujeme v bodě 36, Pražský okruh je zkrácený název pro okružní pozemní komunikaci kolem Prahy, jejíž oficiální název je silniční okruh kolem Prahy, doplnit formulaci, že Pražský okruh je součástí transevropské dálniční sítě TENT. Ježiši Kriste, to... Asi zřejmě TENT. Neumíme v té věci, popravdě řečeno. To bude česky zřejmě. Popravdě řečeno se k tomu neumíme zaujmout stanovisko. Vůbec nevím, co se tím chce říct. Aha, skvěle. Děkujeme, Petro, děkujeme. Tak to dočtěte, prosím. Dobrá. V kapitole 6.11 nadřazený komunikační systém požadujeme, aby na konci odstavce Pražský okruh, silniční okruh kolem Prahy v bodě 1 byly vypuštěny poslední věty a jižně od Březiněvsi součástí úseku v Ruzině Březiněvěs je tunel v Suchdole a také vypuštěn bod 2. Ve variantě je tunel v Suchdole doplněn o tunelový úsek západně od stávající zástavby Suchdola. Dále za C v kapitole 6.1.2 komunikační systém nižšího dopravního z významu závazné části konceptu požadujeme vypustit bod komunikační přivaděč rybářka. Za D v kapitole 9.1 veřejně prospěšné stavby a opatření, pro které lze vyvlastnit, vypustit řádek v tabulce veřejně prospěšné stavby dopravní infrastruktury pro vyvlastnění číslo 23, označení skupiny DK, pozemní komunikace, městská část Praha 6, Praha 8, Březiněvec, Ďáblice, Dolní Chabry, Nebušice, Přední Kopanina, Suchdol, katastrální území Bohnice, Březiněvec, Čimice, Ďáblice, Dolní Chabry, Liboc, Nebušice, Přední Kopanina, Ruzině, Sedle, Suchdol, popis veřejně prospěšné stavby. Pražský okruh SOKP, Ruzině, Březiněvec, v hranicích hlavního města Prahy, včetně rybářky. Budeme hlasovat o všech těchto najednou. O celém tom odseku. Předkladatel se nestotožňuje. Hlasujeme. Pro 4, proti 22, zdrželo se 9, návrh nebyl přijat.